Takže tohle je ukázka toho, jak si doma vyrobit roušku, neboli přesně se tomu říká ústenka. Pokud nemáte šicí stroj nebo nešijete, stačí vám k tomu ponožka a nůžky. Ponožka může být klidně s dírou na špičce a dokonce může mít tadyhle prodřenou patu. To vůbec nevadí. Takže postup je následující. Mám takhle ponožku, tady je ta pata, přehnu si ji a odstřihnu špičku a tadyhle ten lem. Tak. To jsem odstřihl, čili to vypadá takhle. To je první krok. Druhý krok je to střihnout tadyhle, v tomhle tom ohybu. Tak. Vezmu z druhé strany. Moc mi to nejde. Tak to střihnu. Takže tady jsem to obstřihl, můžu to otevřít. To je druhý krok. A třetí krok je, že vystřihnu díry na uši, to znamená tady takhle zastřihnu a tady takhle zastřihnu. Aby se mi lépe vytvářela díra, tak si to vohnu. A tadyhle si takhle nastřihnu počátek té díry. Tady si také nastřihnu počátek díry. Tak, teď to znovu otevřu, takže tady mám počátek díry na ucho. A to ještě trošku zvětším. Tak, otočím z druhé strany. Je potřeba to vyzkoušet, abych díru neměl moc malou nebo velkou. Zkouším. Díru mám akorát. Čímž vlastně je rouška hotová, další úpravy jsou už jenom estetické. Takže já si roušku nandám. Takže já si roušku nandám. Vypadá to takhle. Jo, tadyhle jsou ty díry na ty uši. Tohle mi tu takhle visí, takže kdo to chce mít estetický, tohle si odstřihne, tady si to může zastřihnout a podobně. Do roušky se dají dávat kapesníky papírové, které se dají měnit, protože to může tady vlhnout, aby tady v podstatě se neobjevovaly nějaké bakterie, které tomu budou tady prostě dělat neplechu, tak je dobré si tam vkládat papírové kapesníky. Předvedeme si. Tak, sundám roušku. Mám tady papírové kapesníky, vyndám dva. Přeložím je. Ideálně po třech hodinách je vyměnit, případně, když mám pocit, že je to tam delší dobu vlhké, tak je vyměnit. Takže takhle to vypadá. Tady mi trčí ten kapesník a ho můžu popotáhnout trošku níž. Jo, takhle to mám za uchem, nasazený takhle druhé ucho. Tak
to je vše.